falling to pieces in my room. Are you coming over? That's cool. I could use a little something to do. We could go outside, take a little ride if you want to. That's cool. I did what I supposed to. There's nothing left for me. Krásný nový vlog vám přejeme s Václavem. Če? Tu seš, tu som. Tu som, netreba ma hledat. A dneska jsme zbourali zeď, co jste mohli vidět. A já jdu tady bourat takhle tu malou zíčku, co tu máme. Tam se taky musí zbourat. A vzhledem k tomu, že jsme neplánovali, že tady letos se bude dělat kanalizace, a protože to jako bylo v plánu a nebylo v plánu, nevěděli jsme, kdy budeme moct mít bagřík, tak jsme se tady složili celou paletu cementu na betonování. A světe, div se, tady zatím cementem máme malý prostor na to, aby jsme tady vykopali kanalizaci. A vzhledem k tomu, že to potřebujeme, propojit do baráku, aby se to venku už mohlo zahrabat a aby jsme věděli, že venku už se tak nějak snad hrabat do ničeho nebude, tak to potřebujeme dostat sem do baráku. A jdeme na to, protože to chceme mít hotový, aby jsme mohli začít podřezávat barák, protože máme už venku začíná být hezký počasí, tak pár dní, pár týdnů a už začneme dělat tohle, že? Jasně. Jsi mě to tady nezabije, třeba trošku pod problém. Pro čistého jsem chtěl říct. No, ty budu muset vypípat, víš, že YouTube nemá rád, když mluvíme zprostě. No ale tak se na to podívej, je tohle možný? On to upadne celý. Ausgerichte. No. To ale to fakt si zaslouží říct do... Já jsem to natočila. Ty... Dopadče, že jsi trošku pod proudem. Je, hele, takhle musíme se říznout ten roh na tom záchodě, jak máš za sebou. Takhle to uděláme, ne? Do ztracena. Jo. Ale jsi s tou kypu tady. Smrt v přímém přenosu. To děláš schválně tady pod tou zíčkou, aby mi to spadlo na hlavu, veď? Na to, co někam tady? Hele, tady máš u vás na nějakou krávu nebo něco. Tebe tam uvážu, na pořádnýho vola. Pro tebe. Kam to dát? Tak my jsme zase u moře práce. A už jsme dneska tady začali odkopávat. My jsme se prokopali dovnitř, ale budeme tam dávat tu polyetylenku, takže potřebujeme nějakou hloubku. A narazili jsme na beton. Sekací kladivo hledám, kde ho máme? No, bylo, sekali jsme ve sklepě a ty jsi říkal, že lidi jsou tam. Lidi se neví, co neviděli. No, oni asi neví. To nikdo nezahlídli v nějakém videu. To tam není. Je tady to druhý, já to jsem to první. To, co jsme měli ve sklepě? A já jsem ho ze sklepa tahal nahoru. Tak. Chlapi. To se neví. Liza. No. Všechno, nikde nic. Tady máme, jsem se prokoplý do sklepa. A jsme dělali minule, tam jsme se porazili s Venoušem, ale tady nemá sekací kladivo. Kam on ho dál zase? On je ve sklepě. Tam má položený sekací kladivo. Jaj, nejseš ty muž? Jaj. Seš. Jedlo? Tam leží v kuchyni. Tam byl v kuchyni. Já vím. Tak tam když... leží, jaj. To je jak když hledáš hořčice v lednici, veď? To je to samý. Jaj. Je to těžký schovaný. To jsem dával, ne? Jsem schovala já. Že sekáček tomu potřebujeme. Venda pokoupil ještě nějaký součástky, aby jsme mohli propojit tady kanalizaci. Povedeme to dovnitř teda v 80. Tamhle kopem, ale už jsme se teda probourali, ale jde to pomalu, je to nekonečný. A tady jsem si pořídila takhle. A ve večerce u nás, u Tonyho, tak jsem si pořídila takhle kytičku. Já jsem říkala, že to letos jako nebudu přehánět s nějakýma truhlíkama vůbec, jako. A tak když mi je to sakra.
táto pole, kam bys to dal? Pomoc? Tak. Druhý do sbírky. Dobrý, jak by mohl být i. Pěkný. A musím vám ukázat tady jednu radost. Doma máme vystáry asi dlouho, asi tak, nevím, 5 let. A ještě nekvete. Stříhám ji stejně jak tuhle. A koukněte se. Tuhle jsem teda ustřihla, aby byla kratoučka teďka. Držím jenom takhle dva hlavní šlahouny. A těch květů už bude rozkvejt a ona potom až nakvete a spustí ty hrozně. To je úplně nádherný. Ale koukněte se, kolik má květů. No, tak to je taková radost z naší zahrádky. A tady... Co? Rady naší terky. No a tady vůbec nevím, co to je, ale viděla jsem to někde a říkala jsem si, že až to uvidím. Viděla jsem to někde prostě na nějaký fotce na internetu. A říkala jsem si, že až to uvidím, takže to určitě musím pořídit. A bude to určitě na stanovišti sluné. Tady asi ani není. Ale předpokládám. A budu to muset teďko zasadit. A vybrala, já vždycky vybírám taková vychytávka. Když je tam ještě nějaká jiná barva toho květu, tady třeba tohle, co jsem tenkrát pořizovala, tak taky tam byla ještě jedna bílá, tak jsem to vzala a ono se to potom rozroste a máte dvě barvy, že jo, za jednu cenu. Takže jsem vzala takhle s bílými kvítky a se žlutými a prdnu to tady někam na kraj, protože tady nejdíl svítí pak v létě sluníčko, ono je tady spíš taková stínomilná zahrádka a to mi vůbec nevadí, protože nám tady roste braník a potom tady miluju hosty, takže jsem bohyšky, takže ty miluju, takže to je ideální zóna tady pro mě, tam máme Čechravu, ta je taky moc krásná, každým rokem je větší a větší a tamhle se vysemenil orolíček, nevím, jestli ho tady vybobil nějaký pták nebo co, ale vysemenil se tady orolíček, předpokládám, že to je orolíček, vypadá to jako orolíček. Tak uvidíme, co z toho vyleze. No, tak jsem mu to takhle nechala, říkám, uvidíme, ale myslím si, že to bude orolíček. Tady už libeček krásný, jak to všechno za takovou chviličku narostlo. Tak už bude muset taky potrhat, nasušit, předtím máme oregano, to potom taky. Jablíčka tady začaly do květu, tohle kvete jak blázen, tam byly teda i loni dvě jablíčka. A tady byla to snad tihle z těch dvou, tam je jedno, tam druhý. Mohlo být taky aspoň jedno, dvě jablíčko, aby jsme ochutnali, jaký jsou. Máme zastřehlý, krásně se jim daří. No a tady máme meduňku. Tak to je taková turde zahrádka. Je to taková radost tady a jsem ráda, že i přesto, že nebydlíme, tak tady ten kousíček takhle máme jako hotovej a může zarůstat, protože to trvá, že jo, než to naroste, tady ten buksus třeba krásnej, tak jde do kulata, jenom teda ho budu muset potom nějak trošku rozsadit, protože jsme dřív nepředpokládali, že tady bude to jabko a tady jsou 4 takhle vedle sebe a chtěla bych to držet takový jako kuličky, ale jeden asi přesadíme úplně jinam, a uděláme potom jeden, druhý a asi jeden přesadíme sem. Protože se mi líbí, když jsou ve třech, v lichým počtu. Takže bych chtěla takhle lichý počet, i když teď jsme tady sudy, jo. A ten jeden teda dáme úplně pryč. Jestli chcete někdo kanalizaci položit, dejte vědět. My vám to položíme. Teď jsme si rozvedli odpad. Takhle do letní kuchyně. Musím to tam ještě trošku tady podkopnout, protože aby se to vyspádovalo, tady je spád pěkný, ale no tamhle jako taky, ale chce to trošičku podkopnout a ještě níž, takže to tam ještě doupravíme. A další věc bude hotová. Super, už potom jenom podkopnout záchod a vzadu v pergole. A budeme mít tak nějak kanalizaci hotovou, co se týče jako přivedení do baráku. To nejdůležitější, co potřebujeme. A konečně budeme moci vrhnout na barák vevnitř. Doufejme, jestli nám do toho zase něco nevleze.
stála ve výkopu. Ještě to baví? Ne, vůbec. Ještě to nebaví? Ještě to nebaví. Tak předchozí vstup, kdy jsem říkala, že bychom mohli dělat na kšeft, tak padá. No, co to dělat budeme. Kanalizace. Firmu Durex Family, tak se ozvěte. Máme a dobrý, kvalitní nářadí. Rozpadá se pod rukama. toho máme dostatek. Ale kutláme. Stále kutláme. Ještě jsme se nezastavili. Hoši, když máš pořádný nářadí, nemáš tomu ruce. No, máš nářadí nahoru, máš tomu ruce, tak to ještě ne. To je hrozně, jak to nepomáhá, veď. Tak už to teď. Teď už. Máme spočítaný, už to bude dobrý. Tak. Co děláš, Vanouši? Ty nechceš být spálen? Kopu studnu. Kopeš studnu? Venda, jeho pravidelní námaz tady. A jde kopat. Studnu. Potřebujeme tady ještě prorazit se do pergoly. Tady. Potřebujeme se takhle prorazit do pergoly. To je poslední tady a záchod. Teď půjdeme napojit asi trubky dopředu. Ne, tady do záhru. A to já už jsem si zvykla. Já mám těžký život s tebou mám, to já už vím. A naše včerejší snažení, tady jsme to celý takhle odkopali, probourali, jde to pomalu, máme tak vždycky jeden průraz na jeden den. Ještě odkopat tam, celý tohle vykopat, dostat se tam a dali jsme tam 50, ale chcem tam dát 80, takže to musíme ještě udělat a pak chybí tak se probourat do záchodu. Pojď. A je tam, táto. Pojďme hop. Tady zapojujeme do kuchyně. Tak si necháváme jednu tady Y-ku jako zaslepenou. Tady vytáhnu tady to. A spojujeme trubky. Spojujeme trubky, jdem 1 850 000. Nás čeká vysazování na zahrádku věcí, které tu máme připravený. Tak vám je nejdřív ukážu. Říkali jsme si, že by byl zase čas natočit nějaký vlog a ukázat vám něco z našeho každodenního dění, co děláme. A už to potřebuje všechno ven. Všechno to potřebuje ven. Už máme pozmrzlých jeden den, takže to vysadíme, ať už nemáme plná okna. Tak tady už na nás čeká část rajčat, část máme ještě v ložnici. Tady máme cuketu, která se táhne za sluníčkem. Tady máme druhou, vždycky dáváme takhle po dvou a dva keříky stačí. Takže ty tu na nás čekají, tady máme nějakou brokolici, kedlubny, tady něco salát, tady máme mochyni,
Borek, ten taky potřebuje, musím ho zakrátit a vysadit. Tady na nás čekají okurky, taky vytáhlí, také musíme zasadit. A papriky, ty se letos si myslím dost povedly, nakonec se jim tady v teple takhle hezky dařilo. Vždycky jsme je měli v ložnici, kde máme chladněji a nic moc, takže letos jsme je dali tak, jak okno. Tady mám připravený od tady nějaký kytičky, to musím, ale to jsou domácí na zasazení, rýmovníček. A tady máme jedny přivislé jahody, už mají malé jahůdky. Tak taky potřebuju vysadit. Já jsem říkala, že letos tím, jak děláme, ještě budeme betonovat a tak. Takže nebudeme nic dělat, žádný truhlíky na okna a tak. Ale říkala jsem si, že jednu ke dveřem takhle jahůdku si vezmem, takže jsem vzala. Tady máme tymiány dva, protože u nás je velká spotřeba, tak ty bereme taky na chalupu. Tady na chalupu jsem pořídila takhle majoránku. A tady na zkoušku budeme letos poprvé dělat svoje zelí, tak uvidíme, jestli z toho něco bude. A máme tady ještě takhle celer bulvovej. Takže tady máme 15 kousků celeru, tak to všechno potřebujeme vysadit ven, protože dneska jsme doma, byli jsme ve městě, potřebovali jsme pořídit spoustu věcí zase. A potom, když přijedeme z chalupy, tak se nám nic moc velkého dělat nechce. A tohle přece jenom zabere nějaký čas, takže se na to budeme vrhnout. Tak nejvyšší čas na přípravu záhonu. Tam už máme nějaké cibuly. Krásně leze. Tady to se musí vytrhat. Tady nám lezou řetkvičky hezky. Tady už nám začíná líst také mrkvička. A hrášek. Takže tady takhle u toho, u té karisítě máme hrášek. Ten se pod ní potom poplazí. No a jdeme na to. Spálíme tady, tu. A jen co tady. A to je prázdná, jo? Je plná. Ale to vlastně na ty hasiče, ne? Tam jsou nějaký, ale já nevím, když tam máme. To je ta červená. Taky vem, stejně to, tu vem. Já si teďko dala otrubovou kaši. Doporučuji všem zkusit, co máte třeba rádi kaše, nebo naopak třeba nemáte rádi zvoček kaši. Tak tohle to chutná tak jako krupička a je to z ovesných otrub a mléka. A dva sacharíny si tam dávám na dvě lžíce otrub a 250 ml mlíka. To svařím, nechám nabobtnat a jim. No a koukejte, jak už tady krásně lezou ty hosty, bohyšky, hezky vylejzají. Se to tu zelená, koukejte, ten libeček, ten už má zase 70 čísel, takže bude první sběr. Venda se kochá jablíčkama. Budou jablíčka na každém asi letos. Jo, a tam trní vidět, jestli ještě. A tady jsou úplně, tady ta kvetla jako první, tady ta jablůňka. A ta je úplně obsypaná odkvetlejma květama, ta už odkvítá. Já měl rok přece, na tom byla dobře, ty krásu. Ta byla úplně snad, uvidíme, kolik toho schodí, samozřejmě tam nebude tolik jablek, ale myslím si, že jich tam zůstane dost. Ještě i kvete, jestli to pomrzlo, tak ještě se chytnou něco z toho, co bude. Ne, ty nepomrzlo, já jsem je kontrolovala. A tady taky máme kvítky, jsou také na těch spodnějších, tady takhle jedna, tady, jsou takový méně nakvetlý zatím. A tady máme takhle už odkvetlý taky. A ty jsou jenom také na spodku, tady nahoře nejsou žádný květy. No a budeme mít jablíčka, ochutnáme letos, doufám, aspoň jedno. Tohle, tohle a tamto. Co? Tady tu náhodou máš zničeno vlastně. Aj, zastřihnu a vidíme. No musím přinést nůžky, abych to mohla zastříhat. No. Tady máme tu bůžichu, myslím. Čechrava, to je taky úplně boží. No a ještě se musíme někam píchnout, jsem přivezla tady majoránku a tymiány. Protože těch máme spotřebu vždy a všude. Ten tymián je třeba tamhle v tom lososu, zavařeným. A ten musíme dát někam dolů, protože tymián má rád teplo, sluníčko a tady takhle dole jde nejdýl. A majoránku si myslím, že bychom mohli vypíchnout někam takhle vejš. Máme to takový propojený k té zahrádce, že tady máme kytky,
A tady třeba máme meduňku, tamhle libeček, zase kytky, tam je potom ještě oregano. A hele, už vykvejtá. Tady máme přírodní rybníček. Tady nám vykvejtá ten orlíček a bude fialkovej. Fialkový orlíček, hezký. Na to hele, že se tady vysemenil sám. Tak super. Víš, já jsem úplně říkám, hele, tady asi, to je asi orlíček. Tak říkám, nechám to a fakt to bude orlíček. Nějaký ptáček jsem asi zanesl. No a teď to mi říká kamarádka, že máme černobylskou rebarboru. Že je z Černobylu. Tak se všichni berou od kopky, že chtějí mít taky černobylskou rebarboru. A ta je úplně mega. Takže tu budu muset vytrhat a asi uděláme Vendovi nějaký rebarborový koláč. Bych to tak viděla. Že bychom ji dneska vzali a děti milujou rebarboru jen taky žvejkat. A tady máme to oregano. Oregano, krásné. No, přivezla jsem stativ. Přivezli jsme si záchod. Ale kdo má záchod, ten bydlí. Takže my už bydlíme. Koupili jsme si záchod. Tady máme teda bílý prkínko. Nechtěla jsem nic speciálního. Vybral Venda. Takhle. Já jsem říkala, ten je nějaký malý, ale není. On je jakoby krátký. My jsme vybírali, aby byl co nejkratší. Protože ten záchod, jak víte, máme maličkatý. Takže je co nejkratší ten ta mísa, protože ty normální jsou třeba ještě jako takhle dlouhý a přitom třeba i s nádržkou, jo. Takže jsme museli vybírat tak, aby se nám tam vešlo, aby jsme tam něco nejvíc místa a tady máme nádržku. Uvidíme, jak to vyjde, jestli budeme mít nádržku úplně jako nahoře, jak to bylo za starých časů, že tam vedla ta trubka, anebo jenom takhle malý kolínko a nádobku. To uvidíme, jak nám to bude vycházet. No a právě my ten záchod máme úplně pidimidi, takže to nás čeká snad dneska, jestli zvládneme udělat tamhle. Zaostřeme, dobře. Jestli tam ho vzadu zvládneme udělat dneska odpad, tak se vrháme na záchod. A chtěli bychom tohle ještě takhle odseknout, ten roh. A uvidíme, jestli se nám sem vlaze i nějaký umyvadýlko, aby se na ten záchod dalo jako nějak normálně líst. Ale chtěli bychom i umyvadýlko, tak uvidíme, jak to dopadne a jak to vymyslíme. Venda pískuje kanalizaci. Už máme 2 hodiny zase. Nemáme to hotový zase. A já teďko tady odloupnout kus rebarbory a oškubat ten libeček, protože bychom ho mohli nasušit, už je dost velký, tak ať roste znova, tak ho oškubeme. Hele, jak mu to jde?